Vážená komise, milí posluchači, jmenuji se Eliška Jankových a jsem studentkou gymnázia v Brně Řečkovicí. V dnešní prezentaci bych vám ráda představila téma mé práce v rámci středoškolské odborné činnosti s názvem Motivační video pro podporu pozitivní body image u dospívajících dívek. Toto téma spadá do oboru číslo 14, pedagogika, psychologie, sociologie a problematika volného času. Přemýšleli jste někdy o tom, proč nevypadáte jako modelka na sociálních sítích? Trápily vás někdy myšlenky, že nejste kvůli současnému ideálu krásy dost atraktivní, hodní úspěchu nebo spokojenosti se sebou? Ovlivnily vás někdy tyto obavy ve výběru oblečení, koníčku nebo dokonce ve vašich vztazích? Toužili jste někdy své tělo změnit? Pokud jste na většinu těchto otázek odpověděli ne, spadáte nejspíše do skupiny lidí, která má dostatečně vysoké sebepřijetí a nemusí v životě trápit důsledky nespokojenosti se svým tělem. Takové štěstí ale nemá velká většina dívek v dospívajícím věku. Dospívající dívky čelí mnoha stresujícím faktorům, které ovlivňují jejich spokojenost se svým tělem a následně v nich mohou vyvolat rizikové chování. Je zajímavé, že pouze 4% dívek se opravdu považují za krásné a přitom 80% si myslí, že na každé ženě se najde něco, co je dělá krásné. Tento alarmující nepoměr, který ukazuje, jak kritický stav spokojenosti se sebou u dívek je, spolu s mým osobním názorem, že projevování sebelásky a sebepřijetí může být klíčem k vyřešení velké části našich problémů, byl důvod, proč jsem se rozhodla věnovat této problematice a návrhu jejího řešení. I přesto, že v poslední době narůstá i nespokojenost mužů se svojí postavou a tím i počet nemocných poruchami příjmu potravy u mužů, zaměřila jsem se ve své práci pouze na ženy, protože je u nich tento problém stále mnohem výraznější. Obě pohlaví mají také rozdílné důvody nespokojenosti s tělem a pro mě bylo snadnější pochopit psychiku ženského pohlaví. Hlavním cílem mé práce bylo vytvoření a zveřejnění motivačního videa pro dospívající dívky o sebelásce a sebepřijetí, které bude sloužit jako primární prevence nespokojenosti s tělem a tím i jejich negativních dopadů. Primární prevence ve formě podpory pozitivního chování u dívek je podle odborníků i podle mého osobního názoru účinnější a smysluplnější než pouze přednášky o jejich negativních důsledcích, jako například o poruchách příjmu potravy. Taková prevence by měla podporovat právě sebelásku, sebepřijetí a respekt k vlastnímu tělu, neodsuzující pohled na sebe i na ostatní, projevování svých pocitů, sportovní aktivity a záliby, které posilují sebedůvěru a dodržování zdravé životosprávy. Všechny tyto prvky jsem se proto při vytváření preventivního opatření snažila zdůraznit, ale nejvíce jsem se věnovala tématu pozitivního vztahu se sama sebou. Věřím, že je to základní kámen pro šťastný život a oproti ostatním prvkům, které jsem zmiňovala, si myslím, že není toto téma v široké veřejnosti tolik probírané a zdůrazňované. Pozitivní sebepřijímání je přitom bránou k seberealizaci a k osobnímu růstu. A je také základem pro udržení duševního zdraví a pohody. Přesto preventivních kampaní zaměřující se na sebelásku v České republice moc není. Pro preventivní opatření ve formě videa na platformě YouTube jsem se rozhodla proto, že dnešní generace dospívajících dívek je hodně aktivní na internetu, především na sociálních sítích. YouTube je největší a nejpopulárnější videoportál na světě. YouTubeři a influenceři se pro dnešní mladou generaci stávají novými idoly, zdrojem informací, inspirace nebo zábavy. Proto tento způsob prevence považuji za účinnější, příjemnější a zajímavější než třeba letáček nebo školní program. Při tvorbě videa jsem se snažila vyjádřit porozumění se situací, ve které se dívky nacházejí, představit jim řešení v rozvíjení sebelásky a sebepřijetí a poskytnout metody, kterými budou praktikování sebelásky podporovat. Vytvořila jsem tedy video trvající 10 minut a nazvala jej Proč a jak se naučit mít opravdu ráda? Celým videem diváka provází mé vyprávění spolu s ilustračními fotkami, různými obrázky, hesly a nadpisy kapitol a krátkými videí se mnou a jinými osobami.
Obrázky, nadpisy a animace jsem vytvořila sama digitálně. Inspirovala jsem se u svých oblíbených tvůrců na sociálních sítích, kteří také do jednoduchých fotek a videí zakomponují podobné kreativní a oživující prvky. Video začíná úvodními otázkami pro dívku, které apelují na její vztah se svým tělem, jak ji ovlivňuje okolí a jak se kvůli němu cítí. Tím se snažím dívce vyvolat prvotní zamyšlení nad jejím postojem k sobě samé. Dále představuji příběh vymyšlené dívky Bibi, která kvůli své nespokojenosti se svým tělem podlehla rizikovému chování, které by mohlo vést například k poruchám příjmu potravy. Dívky se mohou do příběhu Bibi snadno vcítit, protože často mívají podobné myšlenky a pocity jako ona. Než abych divačkám dále vysvětlovala, proč je toto rizikové chování špatné, zdůrazňuji, že těmito povrchními způsoby vnitřní a opravdové spokojenosti nedosáhnou. Na to rovno navazují myšlenkou lepšího řešení, a to v podobě sebelásky a sebepřijetí jako prostředku k odolnosti vůči vnějším vlivům. Divákům vysvětluji, že sebeláska pramení z našeho nitra, že nejde primárně o náš vzhled. Kvůli přetrvávajícímu názoru lidí, že sebeláska je vlastně narcismus a sobectví, jsem se toto tvrzení snažila zvrátit a připomenout, že na to, aby člověk mohl mít dostatečně rád ostatní, je nutné, aby měl dostatečně rád i sám sebe. A to platí i naopak. Poté jsem krátce shrnula prvky podporující celkovou spokojenost. Zdravý životní styl, do kterého bych mohla nakonec zařadit všechny prvky, ale pro větší zdůraznění jsem je rozčlenila na více kapitol. Dále upozorňuji na důležitost mezilidských vztahů. Lidé kolem nás ovlivňují, ať už chceme nebo ne, a je tedy důležité obklopovat se takovými lidmi, kteří nás ovlivňují pozitivně. Významná je také smysluplná práce nebo vášně a koníčky. U poslední části videa se zaměřuji na důležitost duševního zdraví a pohody, která pramení v péči o naši mysl v podobě pozitivního sebepojetí. Začala jsem krátkou vsuvkou, která má za úkol vzbudit více autenticity a napodobení oblíbeného vlogování, která může tématiku pro dívky snadno odlehčit. Mluvila jsem o tom, že jsem sama nedávno měla problém s pozitivním myšlením a vztahem sama se sebou, ale hlavně, že jsem se tento stav rozhodla změnit. A v následujícím segmentu toto rozhodnutí prezentuji vložením krátkých videí, ve kterých sama provádím jednotlivé aktivity podporující můj cíl. První aktivitou jsem zvolila praktikování vděčnosti a tím podporování pozitivního myšlení. V této části divačkám navrhuji uvědomování si a zapisování si své vděčnosti každý den, dále mluvím o kráse naší jedinečnosti a doporučuji věnovat čas našim oblíbeným aktivitám, které v nás automaticky budí přístup oceňování. V druhé aktivitě jsem představila pojem mindfulness a jeho benefity, které můžeme trénovat pomocí meditace. Mindfulness je bytí v přítomném okamžiku. Díky němuž se zbavujeme neustálých posuzujících myšlenek a dostáváme se jednoduše do klidnějšího stavu. Také se snažím vysvětlit, že meditace je snazší, než si někteří mohou představovat a že pokusem o ní člověk nemůže nic zkazit. A ve třetí aktivitě se vracím k sociálním sítím jako jednomu ze zdrojů případného sociálního tlaku a nabádám zde ke změně přístupu k nim. Vím, že mnoho dívek může cítit potřebu dosáhnout některých extrémních ideálů krásy, která se používáním sociálních sítí může ještě zvětšovat. Předkládám je možnost sledovat takové účty, které pro ně mají smysl a neberou jim jejich čas a dobrý pocit ze sebe a ze svého těla. Mohou místo toho třeba začít sledovat inspirativní a pozitivní účty, které jsem s pomocí svých kamarádek vybrala a které ve videu představuji. Jako bonus a pro zlehčení jsem se rozhodla zahrnout doporučení mé oblíbené knížky o sebelásce a komediálního filmu o tom, jak člověk může být sebevědomý bez ohledu na okolí. Poslední a důležitou složkou mých tipů je komunikace o problémech s blízkými. Pro jednodušší implementaci těchto tipů do každodenního života představuji mnou vymyšlenou 7denní challenge pro více lásky. Jsem boží, kterou si mohou divačky stáhnout z odkazu pod videem. V
Ve videu se s divačkami loučím s pobídnutím, aby udělali první krok k sebelásce a to, aby napsali do komentářů kompliment sami sobě. Závěrem bych chtěla říct, že se mi podařilo vytvořit a zveřejnit motivační video podporující sebelásku a tím i spokojenost u dospívajících dívek. Video jsem zveřejnila 14.3.2021 a dodnes má přes 800 zhlédnutí. A dostávám na něj samé dobré ohlasy, včetně požadavku na vytvoření druhého dílu. A to tentokrát pro chlapce. Vytvoření motivačního videa o sebelásce pro muže je podle mě skvělý nápad, ale spíše čeká na některého zástupce mužského pohlaví, který může podle mého soudu lépe pochopit mužský pohled na tuto problematiku. Ráda bych poděkovala svému internímu konzultantovi, magistru Jakubu Vojtovi, PhD, za cenné rady a připomínky. A teď už i vám děkuji za vaši pozornost.